ukaž mi ještě jednou, jak ho táhneš. To je dobrý, ano, myslíš, že se jí posral? Nevěřím tomu, vole. No tak stáme mu kalhoty. A mohli bychom mu ublížit. Hele, s kým mluvíš? Co seš ty? Prcku jeden. Známe se nebo co? Mám tě srovnat se zemí. Dělej. Ty král, to bych chtěl vidět, kámo. Ty vole. My se známe od plenek, ty vole. Jsme skoro tento noc, bratři. Král bych chtěl jako v packu. No pojď, nestanu, pojď. Ale my už jsme se dávali jednou spolu. Já jsem dal jedno dělo. A ty ho vláčíš jak kus masa, ty vole. Jdeme. Na tom ne, vole. Jdeme mu aspoň nějak důstojně, ne? Máš ho aspoň na záda, ne? Ještě jednou takhle čapneš, poslouchej. A ty čo, co mám ty močky si dát ty na záda? Ještě jednou takhle čapneš, vole, poslouchej mě. Ne, chytnou na to, vole, takže to hodím přes sebe, jak... A tady budeš mě pomůže, ty vole. A tady ten frek, prosím tě, si bude jako na záda. Půjdeš, vole. A ty si kdo, že mi kážeš? Dobře. Ale nechce schladit trošku třeba jako nebo? On chce schladit. Půjčí ho. Ne, já nebudu ale normálně se ber všechny kámoše a jdeme tady na toho srdče. Ale jako tu vodu se napít, kámo. Voda. Tady se napít. Ale se nepopřávej. Voda, pij, vole. Přes to hašení to nechá napít. Vydělat oheň, kamarády. Právě s tebou vlastně Pij. Vypij to celý, hele. Voda je důležitá. Ale ty buzerante z zahradňáku, ty vole, hlášený, nevím někde, ty vole. Jak to je? Ty z zahradňáku. Ne. Vypij to, vypij to. Vypij to. Vypij to, hele, je to voda. Dám ty mršinu jedna. Tak u toho by se chtěl pít. Vypij to. Vypiješ, to ti říkám. A ne, on je vedro, já tě musím schladit. To není zlo, to je dobro. Ten nealko toho zabije, ty vole, neblázni. Je příjemný, co? Co tady máš? Co tu tady máš, ty vole? Jsem parkoval vošněka, ty vole. Ale to, abych ho dal do stínu aspoň, když už leží, víš co? Já tam Stávej, Tondo. Ale zase. Počkej, já ti s ním pomůžu. Je mršina, ty je. A Simon, polož mi se to. Proč? A jenom do stínu, víš co, bez to já udělám. Ale když tak na pole. No tam ty vole stín moc není. Kde jaju? Ale bro. Tady si lehni. On říkal, že budete tady idiot. Ale nelež na tom sluníčku. Ale vole, co se bojíš, ty vole? Ale nelež na tom sluníčku, lehni si do stínu. Mezi ty auta, prosím tě. Jo, je slunce, protože je vedro a na slunci to není dobrý. Já ho načnu. Lehni si do stínu, Já ho načnu. tam je chlad. Takhle tam. Dostanu se na ten dal. Dobrý, Co ty zač? super. A máš aspoň chládek. To nemáš, mrtvý, když si někdo postříkal. Ne, ty stojej. Ty nepojedou někam, neboj. Neboj, tady nikdo nejezdí, víš co, tady ty auta stojej. Fakt. Stojej a nikam nepojedou. Nikam nepojedou. Tak spí.